Michel Karviná obhajuje titul mistryň světa. Aktuálně v letošním ročníku mistryně České republiky i mistryně Evropy. Tady není o čem. Na soutěžní plochu nastupuje jeden z velkých favoritů, možná dokonce podle výsledku ten největší favorit této disciplíny. Tým Michel Karviná se svým hravým tématem Havaj. Tak uvidíme, jak se do toho holky položí tady na světovém šampionátu. Vyšlo jim to v Karviné, vyšlo jim to v Crikvenici. Tak se ukaž, Praho. Nejpočetnější formace v této disciplíně. Formace, která slavila úspěch na mistrovství České republiky i mistrovství Evropy. Téma Havaj, krásné, hravé. Povídej. Ano, přesně tak. A ten počet těch soutěžících ve formaci dělá choreografii neskutečné plus. I když určitě ten kvalitní výkon, který jsme teď viděli, v tomhle případě vůbec není podmíněný tím počtem. Michel prostě předvádí sebejisté výkony bez jediného zaváhání, přesné tvary, přesná práce s hůlkou, taneční technika, skvělé výrazy. Nemám slov, moc se mi to líbí. Viděli jsme tam v jednu chvíli pát lodičky u jedné z mažoretek. Při odchodu jsem si všiml, že odcházela...